Štěpán. Pro Štěpánka. Nebude možná. Tak to on tady nechal pro Štěpánka. Tak tam pojedeme. Ale to je pro mě. Tohle to bylo pro tebe, jo? No, vidíš? Prosím tě, taková Barbie, jo, s takovýma křídlama, to si chtěla, jo? Co tam je napsáno? A co tam je napsáno? Tak třeba tam bude něco i pro nás. Co tam je? Tak je to pro tebe. Ale já nevím, jak to tam rozdělá. Tam něco bude. A co tam je? Díky nutě, to přes 3 dny půjde. Co to je? Takový krásný pejsek, jo, teda. No ten je, že? Ale já to musím rozdělat. Co tam je? Co tam je napsáno? A on nevím, jestli tohle i pro vás. A, tak je to pro tebe. No. Už můžu u někoho. Jo. Nevím, ale to je. Jaká hra, ukáž? Takovýho pejska. Můžeme hrát? To bude asi nějaká hra pro nás, pro všechny. Hra pro děti. Kouzelný svět se to jmenuje. Ale teďka... Co tam je napsáno? Co tam je napsáno? Taky A.